Ahoj, máme tady poslední video s Danem Hankou. Čau, Dane. Ahoj. Co to bude dneska? Dneska to bude náš nejtěžší trik, který se jmenuje Makio. A ke konci to okořeníme bonusem. No super, tak jdeme na to. Makio je jeden z nejzákladnějších grindů na bruslích, ale je to o něco náročnější než soul, protože vlastně v tom grindu stojíte na jedné noze, takže je dobrý se tam nejdřív tamhle nalít, zkusit si zase rovnováhu, co to s váma dělá. A naskakovat se naučíte tak, že si postupně tam budete dávat takhle nohu a tím vlastně budete získat i sílu a tu stabilitu, kterou vlastně tam potřebujete. A až v tom budete úplně v pohodě, tak se naskočíte zase s obou nohou najednou. A takhle. A potom už to můžete zkusit výzvě. Tohle to bylo takový základní provedení nejjednodušší Makia. A jinak ho můžete dělat třeba, že v tom sedíte, držíte si takhle nohu, nebo za nohou, jak chcete. Já třeba jezdím takhle. Je Makio. Takže tohle bylo Makio, náš poslední a nejtěžší grind. A jestli se vám to líbilo, tak běžte ven, běžte jezdit, běžte do skateparku, jděte na bruslík, noste helmu a bavte se. No a nice, na vás čekají další videa, takže běžte na ně.